Hello people, welcome to my channel Ghost of Island. I will investigate on the spot today. Ok lidi, vítejte na kanálu. A půjdeme to prozkoumat, tady za mnou nějaká budova. Tak se tam podívat, co to tam je. Zkusíme se tam podívat, prozkoumat to. Jdeme se podívat, co se tady nachází, co se tady vyskytuje, jestli tady vůbec něco takového. Já je něco paranormálního. Můžeme se tam podívat. To zvláštní volby tady. Každopádně nevím, co tady bylo kdysi, jo. Vůbec netuším. A jdem se podívat na rovnici. Doufám, jdeme to prozkoumat. Trošku zasvětlím, aby to bylo vidět. Ale za to, že to zamyslím. Hezky malby, no. Fantastický malby. Jo, jdem se pojď dál. Wow. Podívali jsme se tady sami nebo ne. Takže to obejdeme, dneska máme to. Jsme tady vůbec sami. Jako. Wow. Netuším, co to tady bylo. Jo lidi, já jsem teďka nastavil druhou kameru, aby zabírala tohle místnost. A takovýhle satanistický znak, jo.
Jo, budeme se podívat dál. Se pojď dál. Kameru jsem nechal jednu v té místnosti, tu kameru jsem tam nechal točit. Tak uvidíme, co tam, tam něco bude. Tam je to objeví nebo ne. Já to ještě trošku stmavím. Ale to moc světlý. Yeah. Good. No, tady to je nějaký zbořený celý. Já tuším, co tady bylo. Jsem něco slyšel, jaký kroky? Ty brdo, co to bylo? Kdyby se tady něco nacházelo, paranormální jevy, nebo něco takového? Nevím, to se možná bylo. Nebo je šílený, ty jo. Pěkně strašidelný. Ano, jdeme se pět dál. Pak týdny se ještě zkusím to spojení. Se zkusíme spojit. Teď se jdeme podívat tady ještě dopředu, takhle. Chci vidět, co to... Jo, ještě teď bouře. Malý... No, se namrzlí. To tady namrzlí pěkně teda. Oh. Zašílený, jo. Proč jsou tady sami takovýhle ty nákresy? Znaky. Nerozumím to. Zajímá, jestli tady dělali nějaké rituály nebo ne. Když se čepat tam, ne? Tohle, co tam je? Tu děsivé, lidi, je to trošku děsivý, já to přežijem. Tady je, tyjo, jaká zpátka, tyjo. Těžko říct, co tady bylo. Barák starý, tyjo. Chcem podívat, jdu prozkoumat. Právě potom později, teď se nejdřív opravdu do té místnosti. Pěkná klendra, zima. Hm.
To je taková zvláštní energie. Je by přece jenom nějaká aktivita paranormální. Uvidíme, poznáme, zjistíme, zkusíme se spojit. Musíme zjistit, co tady obývá. Jestli přece jenom tady nějaká paranormální aktivita je. Vidíme, co se natočilo, jestli se povedlo něco natočit na tu druhou kameru. Jestli tam něco zachytlo. V té místnosti. Je samý sklo, ty bláho, po zemi. Samý sklo tady je. Bordel, špína. Ještě se pojďme z druhé strany v objektu. Co se tady dostaneme, co tam je. Jo, dá se to dostat. Šílený tady, šílená cesta k tomu. Ale je, co jsem tam. Chci vidět, co tady se zadá. Mají opravdu tady nějakou mrtvolu nebo něco takového, ne? Ale tak to vypadá. Tak jo, jdeme zpátek. Pardon. Jsme spojení a uvidíme, jestli se na něco povede spojit. Teďka předám kameru do jiné místnosti zase, aby jsme zkusili rozkoumat tu druhou místnost, jinou místnost a uvidíme, co se bude dít. Jaká z nich děsivější? Je tuta? Asi jo. Tak jo lidi, přihodil jsem kameru do jiné místnosti, abyste zkusili zjistit, jestli tam nějaký paranormální jevy se dějou nebo něco. No a zkusíme se teda podívat. Ještě teda. Já to trošku zesvětlím. To je tady šílený. Tak jo lidi, zkusíme se tady v té místnosti spojit. Uvidíme, jestli se nám něco povede. Ty dráty se mi zdály, že se nahoře začalo jejbat. Is there anyone? Is there anyone? Is there anyone? Něco slyšel. I hear. Is there anyone? Can you give me sign?
Can you give me sign? It's very creepy. Is there anyone? Is there anyone? Can you give me a sign? Can you give me a sign? I don't hurt you. I don't hurt you. Can you give me a sign? Can you give me connect with you? Can you give me connect with you? Is there anyone? Is there anyone? Can you give me a sign? Can you give me a sign? Is there anyone? Can you give me a sign? Change energy here. Can you give me connect with you? Co bylo?
Can you give me sign? Is there anyone? Slyšel jsem takový jakoby kroky někde v místnosti jinde. Is there anyone? Can you give me sign? Hodně se tady mění ta energie. Začíná se ochlazovat tady. Nevím proč. Podívat. Can you give me sign? Ticho. Prostě takový divný ticho. Zvláštní. Nevím, čím to je. Dali jdou slyšet auta z mostu, ale tady to místo je takový zvláštní, divná energie tady. Střídavá. Ale měříš teploty se sebou nebral. Is there anyone? Uvidíme, co se chytne na té druhé kameře. Jestli se tam něco povede zachytit. Is there anyone? Can you give me sign? Ticho. Jak je se tady mění? Chtěl by to tady v noci. Can you give me sign? I want to connect with you. I want to connect with you. Sorry, trošku to kousku, no. A to nemám rád, když je tak při vyšetřování takovýhle ticho. I want to connect with you. Tak jo lidi, já teďka přehodím kameru zase dopředu a půjdeme se ještě podívat dál. Zatím. To bylo hodně blbý, vole. To bylo, jak kdyby mě ty vole něco podkoplo nohy tady, ty vole. Kurva, co to bylo, ty bláho lidi? To mi normálně podkoplo nohy tady přede mnou teďka. Kurni, já ještě konec nevidět ten pád. Na kameře trochu to bude vidět, ale to mi normálně podkoplo nohy tady. Tak jo lidi, ještě jsem tady zpět jednou.
Teď jsem šel pro tu druhou kameru tady do této místnosti a když jsem se vracel, tak mi to normálně entita nějaká ne, vidíte, ona mi podkopla nohy a spadla na zem, jo. Jo. Myslím, že na té jedné kameře to možná bude trochu vidět, ale na té hlavní první kameře ne. Normálně mi to podkoplo nohy. Takže tady je něco pěkně zlýho, pěkně zlýho. Vůbec netuším, co to bylo teda. Ale pěkně mi to podkoplo nohy. Pane, zase to lazem. Je šílený, crazy tady. To je divná energie tady, strašně divná energie. Nevím proč. Teďka nastavu ještě jednu kameru. Ještě do jedné místnosti, abyste se zkusili podívat. Já mám takový, že tady je ten něco pěkně zlýho. To je přesně to, co jsem vám před chvíli video říkal, že když je dlouho ticho a nic se neděje, pak se většinou něco stane. A nevím, co to je za šílený objekt, zkusím to zjistit, co to je za objekt, to je z internet, na mapách, ale ty malby jsou tady taky takový zvláštní. Nevím, jsou grafity, ale nevím, co to je. Ty, ale mají mi to podkopo nohy. Šílený. Fakt šílený video tohle to bude. Tak jo, teď hodím kameru zase dopředu a jdem se podívat ještě na jeden objekt tady kousek odtud. Tady je takový barák dole, tak se půjdem podívat na něj. Nevím, jestli to patří k tomu, ale nevím vůbec, co tam bylo. A mrknem se tam. Tak zatím. Hele, lidi, jsem zpět, končím vyšetřování, jo, protože před chvíli na mě zautočila entita a já tady prostě teď to ukonču, jedu prostě pryč. Zkusím někdy příště večer tady udělat vyšetřování a zkusím se spojit a zjistit vůbec, co tady je v těch místnostech zlýho. Takže tamhle ta místnost, co na mě zautočilo to. Nevím, co to bylo, fakt netuším vůbec, jo, takže se mějte. Díky za sledovanost a zase někdy příště video vám hodím co nejdřív na YouTube, jo? Já pádím odtaď. Čau, mějte se.